otevřel diskuzi, chceme se bavit o vzdělávání a chceme se bavit o tom, aby zdravotnická zařízení a kolegové, kteří zodpovídají za porodnickou péči, se domluvili s porodními asistentkami, za jakých podmínek by bylo možné, aby se účastnili na tom procesu porodu za situace, kdy opravdu legislativně za ten porod odpovídá zdravotnické zařízení a je to o tom, aby se nakonec dohodli. Já budu preferovat dohodu mezi porodní asistentkou a zdravotnickým zařízením.